as it fell, you rose to claim it. It was dark and it was over until you kissed my lips and you saved me. My hands, they're strong, but my knees were far too weak. Stand in your arms with that fall into your feet. But there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you'd say that were never true, never true. In the games you play, you would always win, always win. But I set fire to the rain, watch it burn as I turned your face. Well, it burned when I cried, cause I heard it screaming out your name, your name. But there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you'd say that were never true, never true. In the games you play, you would always win, always win. Tebe to dojalo úplně. Co se stalo? Ahoj, gratuluju. Co se stalo? Co se stalo? Dojala tě ta hudba? To všechno? Ta atmosféra? Já to úplně na tobě vidím. Jsi rozechvělá. Já jsem k tobě přicházel a já jsem před reklamou říkal, že bude zpívat Prince, Harry a Meghan. A úplně stejnou emoci jsem měl včera, když jsem koukal na svatbu. Mimochodem hezký to měli, že jo? To bylo hezký, já jsem bulel jak želva zase. A teď jsem přicházel a viděl jsem, ty jsi byla taková rozněžnělá jako Harry včera. Tak, Matěj, myslíš si, že jsme dokončili triptych veleúspěšných výkonů? Opovaž se říct ne. Já se obávám, že musím říct trochu ne. Fakt? No, byla si dojatá, ale já se přiznám, že bych byl daleko radši, kdybych byl dojatý já. Kdyby se ti opravdu podařilo tu emoci na mě přenést a já se přiznám, že jsem tak jako začal řešit, že máš hezký šaty a že ti to strašně sluší, což je pravda, ale my jsme ve finále, tady už ty výkony musí, já už prostě opravdu vyžaduju naprosto precizní věc a tohle bylo tak na 70% tvých možností. Je nutný říct, že ta písnička není vůbec pro tebe, podle mě. No. Děkuju. Zlý princ, zlý princ. Dobre, Adelka, ja si nemyslím, že to bol zlý výkon v žiadnom prípade, ale musím nadviazať na môjho kolegu a mne chýbali dve veci. Chýbali mi tie kýla, čo má Adel. A s tým nejakým spôsobom súvisí aj to, že mám pocit, že si tú pieseň na tom javisku neprežila. Tak doufám, že přežijeme tohle hodnocení. Bene, vytáhni to. Vytáhni to. Ne, ještě ne, to je moc brzo. Ale rád bych řekl, že je to od každého, asi to vypadá, asi to působí nějak jinak. Já si myslím, že jednak to procítila. Za mě to bylo zpívaný vlastně docela v pohodě. Ano, je to těžký song a nedáš to tak jako Adele, ale dala to jinak a mně to nepřišlo špatný vůbec, rozhodně ne. A hlavně, co bych rád řekl, možná by to spíš jako chápali diváci,
že nám tady předvádíš úplně odlišný způsoby vystupování. Ty jsi hrozně komplexní umělec a to je hrozně důležitý pro tvou budoucnost. Takže za tohle já ti dám velký plus a děkuji. Děkuji. Všimnu si, že Ben řekl, zpíváš to jako Adela. Ne jako Adel, jo? Takže to už je jako benchmark. Zpíváš to jako Adela. Víš, ono největší, Adelka, ono největší problém je ten, že ty si nastoupila po dvoch skvelých zpěvákoch. A zrazu ten taký rozdíl tam je, či chceš alebo nechceš, je to tam vidno. A v tomto prípade ja si myslím, že tá pesnička bola lepšia ako tvoj výkon. Myslím si presne to isté, čo moji kolegovia. A ty si dobrá speváčka, ale musíš spievať a v 40-ke to príde.